strana 42, která je nadepsána trojuhelník a prohlížím si dolní žlutý rámeček. Tohle vypadá, že se ty trojuhelníky dají nějak dělit. Pojďme si ukázat podle čeho a jak je můžu rozdělovat. Takže trojuhelník. Mezi trojuhelníky můžeme rozlišovat trojuhelníky pravouhlé, rovnostrané a rovnoramené. Na to jsou teda názvy. A jak to mám poznat? Tak čím začneme? Pravouhlé. Pravouhlé. trojuhelníky mají jeden vnitřní úhel pravý. Trojúhelník KLM a u vrcholu L je vnitřní úhel pravý. Trojuhelník se nám změnil, no on může být ten pravý úhel u jiného vrcholu, u vrcholu M. A nebo tady při vrcholu K. Takže to jsou pravouhlé trojuhelníky. Mají jeden vnitřní úhel pravý, mám proto taky pravouhlé. Rovnostranné, rovné strany, rovné, Rovnostrané trojuhelníky mají všechny tři strany stejně dlouhé. Všechny tři strany do stejně dlouhé. O, P, R a jak poznám, že jsou stejně... Jo takhle, no to je krásný důkaz. Rovnostrané, všechny tři stejně dlouhé strany. Trojúhelník se nám zvětšil, je rovnostraný. Krásně, všechny tři strany stejně dlouhé. Ještě se nám zmenšil. Já si myslím, že zůstal rovnostraný. Ano, rovnostrané, všechny strany stejně dlouhé. Tak a teďka ještě rovnoramený, rovnoramený. Rovný. Rovnoramenné trojuhelníky mají dvě strany stejně dlouhé a třetí stranu různé délky. Trojúhelník STU, červená a modrá, to vypadá, že ty červené, ano, jsou dvě stejně dlouhé strany a jedna jiná. Takže dvě ramena stejně dlouhá. No jako na člověku, dvě stejná ramena. Ještě bych tady k tomu mohl udělat hlavu a nohy. Dvě ramena rovno ramení. Tak, človíček se nám položil. Má ramena. Stejně dlouhá a jednu stranu jinak dlouho. Rovnoramené. Tak, pravouhlí, rovnostraný, rovnoramený. Ještě závěrečný přehled. Takže pokud má trojuhelník, jeden vnitřní úhel, pravý je pravouhlí. Rovnostraný, rovné strany, všechny tři stejně dlouhé, rovnostraný. A tady, když si představíte hlavičku, takhle tělíčko, nožičky, tak tady máte ruce, jako by tohle byly, byla ramena, takže dvě strany stejně dlouhé, dvě ramena stejně dlouhá, rovno rameny Ještě jednou, pravouhlý, rovnostraný, rovno Tak, a teď si to jenom zapamatovat.